Čau, nudíš se a nevíš co dělat? Podívej se na můj channel na YouTube. Na mém channelu nalezneš dost věcí ohledně Minecraftu. Videa o nových updatech v Minecraftu, recenze na mody do Minecraftu, custom mapy do Minecraftu a mnohem více. Pokud tě ale Minecraft moc nebaví, není problém se podívat na gameplay i z jiných her. Tak na co ještě čekáš? Jdi na www.youtube.com/mentos97 a sleduj.